stanice Soudě na Kotlou, vlak LE číslo 1366 společnosti Real Express ze směru Komín, pravidelný příjezd ve 20 hodin 26 dní přilepě druhého nástupiště na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Zero, Olomouc hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 20 hodin. Thank you.